Jako hosta do Maminkáře jsem si dnes pozvala krásnou dámu, herečku, vlastně zpívající herečku, pro nás mnohé taky princeznu, která má stále úsměv na tváři a zároveň taky maminku dvou holčiček, paní Sabinu Laurinovou. Dobrý den, já vás vítám. Dobrý den, Verunko. Zdravím všechny posluchače a vlastně i diváky. Tak já už jsem zmínila, že my vás všichni vnímáme hodně jako princeznu, což je, řekla bych, pro vás taková asi role, kterou vám už nikdo neodpáře. Máte třeba přehled, kolik princezen jste za svou kariéru stvárnila? Tak to je zavazující otázka pro mě. Nebylo jich mnoho, je to fajn, že se člověk zapíše určitou rolí navždy. Je pravda, že pro spoustu herců a umělců to může být taková trochu koule u nohy či břemeno, břímě, které si nese celý život, ale já musím říct, že vlastně jsem i za tohle povšimnutí jsem ráda, protože je vidět, že role zrajou. Mm-hmm. Chtěla jsem říct stárnou, tak jako já. Ale vlastně se nějakým způsobem zapsali do duší diváků a to mě moc těší, protože co víc si přát jako herec, než to, že si vás lidé s určitou roli spojí, ano, a že prostě vás mají v té roli rádi. Ano, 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 to je pravda. Vy už jako malá jste třeba toužila potom stát se herečkou? Teď jsem se lekla, jestli stát se princeznou. A nebo princeznou. Princeznou určitě ano, že jo, jako většina holčiček. Jednu fotografii jsem našla z dětství, kde jsem vyfocená jako taková legrační princezna s takovou tou papírovou korunkou, ano, ano, za 5 korun. Já myslela z roličky toaletního papíru. To se taky dělalo. Korunky. Já jsem měla zlatou. Tak to bylo už předurčeno tomu, že budete jenom opravdová princezna. A tak tu fotografii jsem nedávno našla. V ruce jsem ještě držela opici, svoji nejoblíbenější hračku tehdy, a takovou plyšovou. A musím říct, že ale ta princezna to byla možná jenom ta touha na té fotografii, protože já jsem jako dítě se tak nijak moc neprojevovala, já jsem spíš byla kluk, nebo působila jsem v partě kluků a kluci mě docela brali, byla jsem nakrátko ostříhaná, byla jsem aktivní, akční, temperamentní, lezla jsem po stromech, měla jsem spoustu úrazů, takže vlastně možná tím jsem si získala tu možnost být v té klukovské partě, takže tam moc jako na princeznu čas nebyl, i když možná jsem pro ně ta princezna byla, tam, proto si mě tam to možná, hýčkali. To možná, a ta herečka, to vás třeba už nějak tak lákalo, nebo co se týče jako mé budoucí profese, tak řekla bych, že jsem tak velmi přirozeně navázala na to, co mě v dětství bavilo. Mm-hmm. A díky tomu, že jsem vyrůstala v umělecké rodině, tak ano, jsem samozřejmě měla možnost nahlédnout až tatínek režisér, ano, do té profese. I díky tomu, jak říkáte, tatínek režisér, tak jsem měla možnost chodit k němu do divadla, tehdy realistického divadla, a sledovat, jak to chodí v zákulisí, nejenom tedy z té strany diváků, ale i vzadu v zákulisí, to mě uchvátilo. A možná proto, že jsem jako malá navštěvovala spoustu dětských divadel, pamatuju si třeba na divadlo Sluníčko, které bylo vyloženě pro malé děti, a tatínek vždycky, když mě tam vzal, tak já jsem měla takový zvláštní, nevím, co to bylo, jako opak oproti ostatním dětem, že když se ostatní děti bály a opravdu křičeli hrůzou, tak já jsem se smála. A to byla obraná reakce, asi, že jo? Obraná reakce, takže působila jsem trochu divně, ale každopádně jsem milovala jako dítě dětská představení a pak jsem tak nějak, myslím, že samovolně navázala na uměleckou školu, kam jsem chodila jako malá, a ta touha získat si srdce diváků asi byla silná, takže jsem se rozhodla tehdy pro státní konzervatoř, obor herectví. A dobře jste udělala určitě, protože mám pocit, že vaše práce vlastně se táhne celým tím vaším profesním životem. Vy jste vytížená vlastně i na televizních obrazovkách, protože vás můžeme vídat i v seriálech, tak mě by zajímalo, jestli pro vás je třeba bližší divadlo, nebo spíš máte raději tu práci před tou kamerou, co vás vlastně víc se naplňuje? Tak tu otázku, jestli jsem udělala dobře, jsem si v životě několikrát položila v takových chvílích, kdy vlastně člověk přemýšlí o smyslu té profese
ale musím říct, že vždycky jsem došla k tomu, že jsem udělala dobře, že dělám něco, co mě baví a co mě i uživí, což je obrovský plus a klad. A hlavně, že jsem vlastně už jako malá věděla, jakým směrem se chci vydat, což je strašně těžké se v dnešní době, nebo vůbec v jakékoliv době ve 12, 13 letech rozhodnout, čemu se člověk v životě bude věnovat. Já to vidím u svých dětí a jedna dcera, ta už má našlápnuto určitým směrem, ale ta druhá dcera zvažuje a vlastně hledá. A je to nesmírně těžké, vlastně tahle zodpovědnost už takhle jako v tomhle věku, aby vás zavedla správným směrem. No, takže o té otázce, zdali jsem se rozhodla dobře, jsem několikrát uvažovala, už jenom taky díky tomu, že vlastně profese, které se věnuju, je velmi náročná po všech stránkách. Mm-hmm. Nejenom po psychické, ale i po fyzické stránce. A když se vám daří, tak je to všecko v pořádku, ale když se herci nedaří, tak většinou přichází takovéto období, kdy ty lidi jsou velmi nešťastní a vlastně nějakým způsobem hledají něco, co by je v životě posunulo někam dál. A druhá věc je, že je řada uměleckých škol v dnešní době, která plodí řadu herců, jejich moc a to uplatnění samozřejmě také není pro každého. Takže i v tom si myslím, že třeba dnešní studenti uměleckých škol to mají těžší než v době, kdy jsem začínala já. Myslíte, že třeba kdybyste nebyla herečkou, že byste věděla, čemu se budete věnovat? Bylo tady něco, co bylo jako záložní plán? No, ano, tak byl záložní plán. Byl? Byl záložní plán, jeden takový ten všeobecný gymnázium, kdy ano. Taková ta překlenovací doba, kdy se snad člověk ještě rozhodne, co dál. Ale já jsem měla v přihlášce ještě střední pedagogickou školu, obor vychovatelství, takže já jsem mohla být dneska vychovatelka. Nevím, jestli ve školce v mateřské, nebo někde na střední škole, třeba na internátu, nevím. Prostě asi jsem jako prahla k určité komunikaci s lidmi. A pak jako malá, když si vzpomenu, co mě bavilo, tak já jsem, možná jsem mohla být taky úřednice na poště. Protože na to, jsem, ráda hrála. Já jsem si hrozně ráda hrála na úřednictví. To byla moje hra, úřednictví. A vždycky jsem zaměstnala celou rodinu, protože jsem měla spoustu takových různých papírků, stvrzenek, razítko. A celá moje rodina musela stát v řadě. Moc jich nebylo, ale stále museli se i střídat, jakože jich je víc. A vždycky jsem jim něco vyřídila, museli zaplatit, já jsem dala razítko a takhle jsem si hrála. Takže nevím, možná mě bavila i architektura, bavilo mě neustále stěhování našeho bytu. Je to zvláštní úchylka, protože mý rodiče přišli domů a byt byl přestěhovaný. Nechápu, že jsem v těch letech měla tolik síly fyzické, ale uměla jsem si to zařídit, vždycky jsem někoho poprosila z kamarádů. A přestěhovali jsme byt, mě to hrozně bavilo, že rodiče přišli domů a nevěděli skoro, kde jsou. Tak vy jste evidentně úžasně všestranně nadaná. No to nevím. Jaké jsou vaše dcery? Mají třeba to nadání po vás? Nebo co si myslíte, že po vás podědili? Samozřejmě vlastnosti člověk poznává určité, ale řekla bych, že každá z nich je určitým způsobem solitér. Každá má pochytila něco od maminky, něco od tatínka svého. A myslím si, že ty zájmy jejich se také mění. Bohužel třeba teď ty dva roky, covidové roky, tak si myslím, že zastavilo v tom výběhu nebo v tom vzletu spoustu mladých lidí a teď to dohánějí. Ale myslím si, že tak určitě mají něco po mně a něco si nesou svého, samozřejmě. Ale je to zajímavé pozorovat, protože i to se mění, jako se mění podoba dětí. V určitém věku jsou holky podobné víc mamince, v určitém zase tatínkovi. A tak jak se mění podoba, tak se mění i ty zájmy a vlastně
ta touha něco dělat jiného. Mm-hmm. Co se týče vašich současných aktivit, tak máte třeba teď něco roztočeno, je něco, na co se můžeme těšit, kde třeba budete nově účinkovat, nebo co vás vlastně momentálně nejvíc zaměstnává? Tak zaměstnává mě hodně věcí, ale já se věnuju samozřejmě divadlu teď moc ráda, protože zase 2 roky jsme bojovali trochu, divadla byla zavřená, takže to je takový bol trochu pro herce. Pro mě je vždycky nejdůležitější kontakt s divákem a to asi ze všech těch hereckých disciplín, kterým se věnuju, tak to divadlo já považuji za takový základ pro herce. A kde vás můžeme vidět? A v čem? Ráda vás pozvu. Účinkuju v divadle Palas na Václavském náměstí. Tam je velmi příjemné divadlo, ve kterém hraju v inscenaci Prachy, prachy. Ještě s Ondrou Vetchým, s Vandou Hybnerovou a s dalšími. A potom je to představení Rodina je základ státu. To je zase představení s Mirkem Etzlerem. Takže to je v tomto divadle. A potom v divadle Hibernia v muzikálu Galileo. Ten se bude hrát zase až po prázdninách, takže teďka ne. No a v současné době zkouším, po delší době zkouším v divadle a čeká mě premiéra muzikálu Noc na Karlštejně, na Občanské plovárně v Praze a pak na zámku Mělník. A je to vlastně představení, které se už kdysi hrálo v Karlínském divadle. Znovu se obnovuje a přicházíme do něj asi 5 nováčků. Myslím, že nová jsem tam tedy já, Marek Vašut, Honza Vlasák, Marián Vojtko a jinak Káťa Brožová, Monika Absolonová, prostě řada dalších kolegů skvělých. Na to se moc těším, protože to je takový ten návrat pod nebe v létě, letní hraní. Je to letní scéna. Je to letní scéna a já jsem kdysi několikrát nebo dvakrát jsem hrála nebo účinkovala v Shakespeareovských slavnostech a musím říct, že to letní hraní má úplně neobyčejnou zvláštní atmosféru, úplně jinou. Určitě to má své kouzlo. No kromě toho, že hrajete, tak já vím o vás, že jste vlastně trošičku změnila zaměření, co se týče seriálových rolí. Vy jste byla dlouho v tom nemocničním prostředí a najednou jste se ocitla mezi zvířátky. No. Je to tak? Tak takový krok to zase nebyl, jsem chtěla říct. No, ano, je to tak. No, je to herecký úděl. To vlastně je zajímavé na té profesi, že si můžete vyzkoušet nejenom různé žánry, ale také ocitnout se v různém prostředí, v různých situacích a s různými kolegy, s kterými trávíte hodně času, dokonce někdy více než s členy rodiny. Ale já jsem 5 let točila seriál Modrý kód a potom pokračoval Sestřičky Modrý kód. Hrála jsem vrchní sestru, která se musela naučit odborné výrazy a musela jsem trochu... Takže jste trénovala přímo třeba někde v nemocnici, jste se učila, nebo opravdu jste se připravovala takhle důkladně? Měli jsme takové náslechy, nevím, jak to přesně říct, nebo praxi v Motolské nemocnici na začátku na urgentním příjmu, ale bylo zajímavé, že vždycky, když tam nějaký herec přišel podívat se, jak to tam funguje, tak zrovna se nic nedělo. A jak odešel, tak samozřejmě začala akčnost toho urgentního příjmu. My jsme vlastně točili, byla to řada příběhů, které byly postaveny na pravdivých příbězích i na těch diagnózách, které se tam objevily. No, obrovská zkušenost. Na druhou stranu to natáčení pro mě bylo velmi intenzivní, protože jsem točila 5 let, opravdu dá se říct skoro denně. A vlastně dnešní natáčení, když porovnávám, je odlišné od toho, kdy já jsem začínala v té době, protože na všechno bylo více času. Všechno se zkoušelo. A dneska jsou frekvence od 6 do 6, od 6 ráno, takže už musíte vstávat daleko dříve, abyste dojela do ateliéru. A po těch 12 hodinách třeba jedete ještě do divadla a hrajete představení. No a hlavně přijedete domů a začíná druhá směna, protože se musíte učit texty.
Takže já jsem vlastně za těch 5 let trochu zavařila hlavu, ale je to obrovská pro mě zkouška i toho, že vlastně člověk, a já jsem se vždycky velmi špatně soustředila, já jsem nebyla úplně dobrý student, když jsem se měla naučit nějaký text, tak mě to trvalo delší dobu a musím říct, že jsem si za tu dobu možná i vycvičila fotografickou paměť. Tak ono se říká, že vlastně třeba právě herci mají pak tu paměť perfektně vlastně vytrénovanou tím, ano. Že se musí učit třeba ty dlouhé pasáže. Ano, ale někdy je to kontraproduktivní, protože mám takový zážitek. Dělala jsem nějaký rozhovor pro nějaký časopis a dotyčná paní redaktorka mi potom dala přečíst, dávala mi ten rozhovor k autorizaci. Seděli jsme vedle sebe, já jsem si takhle četla ten rozhovor a teď tam byla Sabina Laurinová, a teď ona na mě tak kouká, jestli už to mám přečtený a já jsem zjistila, že se to učím na spaměť. Ježišmarja. Takže to už vypadalo, tak že... To už je profesionální deformace trošičku. Takže i takhle může herec skončit po tom, co se hodně učí. Každopádně vy kromě toho, že hrajete, tak třeba se můžete před našimi diváky a posluchači objevit i někde jinde. A já bych se vás chtěla zeptat právě na tu letní sezónu, která je teď před námi, kde se s vámi naši diváci a posluchači mohou setkat. No já budu moc ráda, když budu moct diváky a posluchače pozvat, protože budu uvádět takovou velice příjemnou letní seriálovou, říkám, protože se to bude opakovat. Aha. Jsou to krásné akce, je to den pohádkový den pro malé princezny a rytíře a s diváky a s posluchači se setkám 2. července na zámku Hluboká, potom 20. a 21. srpna na zámku Slavkov a 10. září na zámku Konopiště. Bude tam nejenom prasátko Piggy, ale spousta dalších hostů, písniček, povídání, vlastně atrakcí a hlavně si děti nebo celá rodina může užít takový hezký vlastně princeznovský, pohádkový den. A já budu moc ráda, když se tam budu moc se všemi potkat. A my budeme rádi, že právě taková princezna jako jste vy tam chybět nebude. Já vám zároveň moc děkuju za příjemný rozhovor, přeju vám hodně úspěchů, vlastně i hodně práce a budu se těšit zase někdy. Já moc děkuju za pozvání.